Zdravím vás u dalšího Crossbar Challenge. No tak to musíš mít, ty vole. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vítám vás u dalšího Crossbar Challenge dvojky. Máme tady čtverec, takže máme místo, odkud budeme střílet. Zase hrajeme jako minule. Pět cel, kdo dá nejvíc dřeven, vyhrává. Kdo prohraje, na něho čeká překvapení. Kámen, nůžky, papír. Tak jsem vyhrál, on prohrál opět, takže ho čeká zajímavý úkol, tamhle louže u brány, bude příjemně mokrý, to se mu bude líbit. Já děkuju, že jste nás sledovali a užijte si tuhle tu vyhranou soutěž. Zase já. Tak jo, je to tady, vítězný hot. Takže 3, 2, 1. To je sračka.